Dnes jsme byli s Moonem v sobě. Zní to divně? Jo, protože to divný je. Prostě já jednoduše mu vstoupil do mě, snažil jsme se dohrát Minecraft a to je všechno. A to nemá smysl komentovat. Nabíhej na merchvita.cz, pokud se ti líbí nějaký kus mýho merče, a teď už si užij tohle video, který má fakt smysl. Čau, já jsem další videa, dneska jsem tady s Moonem. Čau, zabíjá tě zombík. O můj bože. Dobré, agresivní čavo. Já ani nevím, že proč si se jima tu zavolal, vůbec nic netuším. Proč tak každý říká v videu vždycky? Kapo, určitě jako malej jsi vždycky měl kámoše, kde si hrál jeden drží myš a druhý klávesnici, že? Jo, alebo jsem hrál PvP a já jsem mal jednu myšku a typek mal druhou myšku, na které len klikal, aby jsem mal veľa CPS. Přesně tak. A tenhle ten plugin, co vytvořil Dream ještě pár let zpátky, tohle to usnadňuje úplně jednoduše. On je někde v Praze, já jsem někde na Vysočině a stačí nám jenom tenhle jednoduchý příkaz. Boom. OK, kapo. Teď momentálně bys měl být u mě. De facto já můžu chodit a ty můžeš ničit. Zkus ničit. Yes, yes, já nedělám nic, já můžu jenom chodit. Že ty musíš mít otočenou hlavu na to, že čo já v podstatě ano, můžu ničit. Ano, a ty bys měl ještě umět craftit, to jsem tak pochopil, či? Jo, okay. Ano. Hej, pojď do tej temple. Okay, a i nevím, či to je dobrý nápad, nemáme najprv jít na drevo, aby jsme mali krompač. Jo, to je logický, okay, jdem na dřevo. Já jsem velmi trochu confused. Len počkaj, ono to spadne. Nice, kámo, teamwork as far náma. OK, znič to. Kámo! My ideme jak nič. Wow. To už mám len myšku, takže... tak divné, ale hej, ale... Čuvajte ma, dáme to. Takže tým pádom Vita, ty máš veľa práce. Ja to môžem relaxovať, jak chcem. Vyměníme si to. Tak to rozhodol command, tak to bude od teraz. Fakt. Musíme dotěžit stranu, nesmíme porušit základní pravidlo Minecraftu. To, nice. Ty nevidíš, jak to ničím? Ne, nevidím to. Jakože maličko. Teď to vidím třeba. Nikdy to nevidím. Udělám ti základní věci. Hej, kámo, já ti nemůžem ani věci z inventára ničit. Zkus to vycraftovat. To bys měl teď ty? Mně to nejde. Ani mě. What the f... Už. Okay, už mi to dá, Cool. Oh shit, vidíš to? Tam by mali být nějaké jedla, ne? Budou hlavně nějaká diamanty. A tak to musíme dohrát Minecraft. Oh shit, ty to chceš dohrát? Ty normálně ani náhodou, však kámo, to nedáme. Kámo, dokud neumřem. To dáme. Oh, ty. Co tam je? Oh. Já tam nemůžu vidět. Jo, už můžu. OK, nice. Konečně. Sedlo máme. Nevím úplně k ničem. Kámo, vykopej tohle to prosím. Já se stál úplně med. Kámo, tady nejsou žádný diamanty vůbec. Emeraldy, no tak to je úplně k ničemu, kámo. Ty ten teďka asi nepotřebujeme, to je úplně k ničemu mi přijde. Hodila by se nám nějaká vesnice, aby jsme to aspoň vylutili, aspoň kdyby tam bylo nějaké jídlo. Ježiš, to bylo golden. Když dáš F5, tak úplně vidím, jak máš ten dust a jdeš za mnou. Ale udělal se upgrade, minule jsme to hráli s Dazerem a tento PvPčko absolutně neuměl. Já jsem si teďka koukal, že ty jsi to trénoval, takže je aspoň něco. Kámo. Vesnice! Easy. Kámo, o těch starých verzích jsme teďka hráli, to je takový pokrok reálně. Počkej, když ty teďka můžeš zabít, tak já můžu být normálně klasicky v menu a prostě jet si tady svoje. Potřebujem, aby si aimoval na ty ovečky, takže ty to reálně robíš asi 70% všetky práce. Len klikám, hop. Nice. Pojďme to vylutit. To je dobrý nápad. Trufnem si na to Iron Golema? Ne. Kámo, to dáme. Iron Golem. Pojď Iron Golem a 3 bloky pod sebe, pojď, teď. Preto jsem ti to hovoril, Vita. Preto jsem ti to hovoril, že to nie je sranda. Tam dolítnem. Ty. Ani server nechce, aby si cheatoval. Kde jsme tu umřeli? Tak hlavně už nebudeme podpichovat do Iron Golema. Bude po nás? Ne. Pamatuje si na nás? Ok, cool. O, chleb je první. Chleb. To se budeme potřebovat, lebo z toho víme urobit chleba. Ano. Jako, teď už bychom to vědoměli ukončit, protože jsme umřeli, ale to byl blok serveru. To je hrozné. Já mám teraz také hnusné zaměstnání. Budeš používat moji ruku. Ať jde pryč. Já se chci vyspat. Let's sleep. A počkej, ty můžeš, já nespím. Já spím. What the f? Co? To nemůže být nějak hard. A tady, vypadni, padaj. Ide to. Teraz jsme si nějak rozdělili duše. Nice. A jsme v jednom a tom istom, takže my potřebujeme v podstatě 2 postele na to, aby jsme se nějak vyspali. Dvě samé jídlo. No, chleba. Papke. A můžeme šprintovat počas toho, jako žereme. Yes, to je cool. Další chleba, kámo. Poslední čestka. Oh, bude mít první armor, kámo. Oh, yeah. Ježiši, vidíš to? Oh, OK, no tak. OK, tak to no, je mega divné. Celkom scary. Kámen, lebo nemám žádný kámen. Hej, já bych som radši teda bol tělo, lebo toto je celkom nuda iba takto držať tlačítko. Chceš být tělo? A? Pojďme si to vyměnit. Jo, na chvíli. OK, pojďme si to vyměnit. Yes, konečně, že jsem slobodný. Ne, na dlouho. Bum! Oh, můj bože! Ježiš, Maria, co to je? Pane bože. No, mé Minecraft mi přidal tyhle 30 FPS teďka, jak se pohybuješ. Tak to jsem já musel být celý čas. To je tě mega líto. Na jedru by se mohly být ready teoreticky. Kámo, co to je? Já vidím pohybující se armor bez nohou, reálně. Polož crafting table někde. A crafti. A já
jsem takže... tady v pohodě, napiju vody. Tohle to je nejvíc lenivý video. Já mám ruku nad sebou, jenom držím tlačítko myši a jsem úplně v pohodě. Potřebujeme se na to ještě irone. Já bych si na toho golema fakt troufnul, ale bouchnu do něj já. Bum a hned utíkej. Dobře, daj mi bloky, daj mi bloky. Bloky a teďka nad sebe. Skáž. A dělej. Dobré, dobré, a teď on půjde po nás. My budeme takhle do něj ničit. Easy, nice, kolik máme? Yes. 4. Vezmeme vodu. Já nevím, co jsem to co se děje. Ne. Proč to nefunguje? Potřebujeme najít Laoi jezírko. Jak se hovno, pohybuješ tak... kam v té F5? To je strašné. Musíme se nějakým způsobem dostat do nédru. Jdeme najít diamanty, jo. MLG, MLG, kamo! MLG si mal robit. Pardon, já jsem měl ruce na co. První iron je naše. Já bych radši vsadil, aby jeden držel klávesnici a druhý myš, to bylo jednodušší. To je víc pracný, než jsem čekal. Kámo, je to zalagované jak pič. Hráme, to dáme, kámo. Nesmí nás to vyvíz omyl, dáme to. Ok, pojďme udělat skutky dolů hned teďka. Rob cestu pod seba. Ty kokos, troufnem se na to. Jak moc velká šance, že tam bude láva? Asi nulová. To je takové jakože, nevíš. A pokud najdeme dia, když najdeme dia, no tak můžeme potenciálně vyhrát. Jo, musíme si dávat jednodušší cíl z začátku. Najdeme diamonde. Počkej, počkej. Slyším lávu. Počujem lávu. Dobré. Oh! Wait, what? Tři kokos, OK. Kámo, já musím dropnout ten armor, protože já to nic nevidím. Kámo, ale počkej, my to můžeme dát, my ten portál můžeme udělat, ale budu potřebovat 100% tvojí spolupráce. OK. OK, pojďme tady udělat nějakou chodbičku. Tak to urobíme takto schody ještě níže ku bedroku, lebo pri bedroku jsou většinou dia. To je zlogovaný jako... OK. Kámo, drbe! Ty máš X-ray 100%, ne? Nemám! Prečo by som mal X-ray, já jsem rád, že vůbec žijeme! Jdeme udělat crafting table, okay, uděláme si ironový krumpáč a let's go, kámo. Oh. Ale je to taky dobrý pocit, keď miluju ten mood, kámo. 8 diamantů. 8 diamantů, to znamená, že si můžeme urobiť rovno diamantový krumpáč. No to je, co uděláme, tam 100%. Dobré, zalejem to prostě klasicky vodou, když máme tak dobré věci, tak se s tím nebudeme nějak drbat. No, přesně, kopaj. 8 musíme mít. Čo ti to robí, já tu zaspím. Já tu... Kopání diamantů a tohle to fakt nenávidím. OK, poslední obsidian a máme na portál. Cak, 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 easy. Hey, ako dokážeš otáčat svoju hlavu, keď mierim na tento blok? Je to jako buguje strašně. Kámo, ako tam hore pokladáš bloky, keď ja už reálne mierim na tento blok? Nám ta kooperace přestala nějak fungovat. OK, ešte teď? Flint potrebujeme, alebo drevo. Teď začne Clone Fiesta. Muna Vita versus Portál. Tu daj drevo. Cak. OK, a ono se to podpálí. Ty víš, jak to funguje? Jo. O, už se to pálí? Už se pálí dřevo? Já jsem to nikdy nedělal. No, no tak. Come on. Udělej něco. A už pomaly. Co? Blok sem a jeden tu. Tak. Za ten čas, že se to urobí, no tak čekaj, jde robit nějaké brnko pre na všetkých. Oh, můj bože, my jsme savage. Já vím, že to zvládneš. Já jsem tohle nikdy nedělal. What the Tak počkej, tak znič tento blok. Je to někde gravel, aby jsme získali flint and steel. Hodilo by sem. Abo tuto takto hoď. Takhle? Už se něco děje. Prosím. Co to je s tím ohně? Znič to drevo. Pryč, prosím. Kámo, toto je nelegálne! What the fuck? Počkaj, tak tu daj takto drevo, hej, to už musí ísť. Ono sa to asi musí zapaliť tak, aby nič nestalo v ceste. Áno. Kámo, ono reálne... On to hodí všude vedle, ale ne tam, kde potrebujem. Si robí srandu, počúvaj. Jak to zapalíme, Vita? Ja nechci givovať flint... Dobře, nemôžu dať. Ježiši. Kámo. OK, ja spadol som do lávy. Co? Dobre, OK, timed out. Pekne. OK, vieš čo, vyhrali... Server pro, paľte do pek. Pretty easy like when your body is closer to mine, you got me.